Megalosaurus je nám známý už velmi dlouho, téměř 200 let. Přesto až poměrně nedávno jsme o něm získali docela správnou představu a ani teď o něm nevíme zdaleka vše. V tomto videu si tedy shrneme tu nejdůležitější a řekneme si i něco o historii tohoto dinosaura. Megalosaurus byl teropodní, nebo chcete-li dravý dinosaurus, žijící v období Jura, přibližně před 170 až 164 miliony let. Vyskytoval se v Anglii, ve Francii a v Portugalsku. Tento tvor je pro nás velmi důležitý, jelikož se roku 1824 stal prvním pojmenovaným a formálně popsaným rodem dinosaurů. To ale bylo celých 18 let předtím, než vůbec bylo slovo dinosaurus zavedeno. Proto se nemůžeme na reverenda a přírodovědce Williama Bucklanda, který jej popsal, zlobit, že si ho představoval spíše jako draka než dinosaura. Sám Buckland se domníval, že Megalosaurus mohl být obojživelný predátor, schopný lovit i ve vodě. Dále byl přesvědčen, že tělo tohoto dinosaura bylo přizpůsobeno k tomu, aby svou kořist zabil rychle a aby dlouho netrpěla. Megalosaura se představoval jako obrovskou pravěkou ještěrku či varana, chodícího po čtyřech nohách. Tato představa byla samozřejmě mylná, jak už dnes víme. Megalosaurus byl nesrovnatelně rychlejší, obratnější a štíhlejší, než si ho lidé představovali dříve, zejména v 19. století. Byl to štíhle stavěný, po dvou nohách chodící dravec. Na délku měřil asi 7 až 9 metrů a dosahoval hmotnosti jedné tuny. Není vyloučeno, že vážil i o něco víc. Některé odhady naopak Megalosaurovi přisuzují délku 6 metrů a hmotnost 700 kg. Každopádně to byl vrcholový predátor svého prostředí, i když bereme v potaz i nižší odhady jeho rozměrů. Díky ostrým vroubkovaným zubům s dlouhými kořeny a silným ostrým drápům to byl nepochybně nebezpečný masožravec. Jeho zadní končetiny byly dlouhé a silné, přední naopak krátké a robustní. Protože měl poměrně malé oči, domníváme se, že důležitý úděl u něj hrál spíše čich než zrak. Megalosaurus lovil následujícím způsobem. Nejprve se dobře ukryl a čekal, až se nic netušící kořist přiblíží. A poté rychle, nelítostně zaútočil. Pokud si vyhlídnul slabý nebo starší kus, byl schopen zabít i mnohem větší zvířata, než byl on sám. Proto do jeho jídelníčku patřili i sauropodi a také poměrně nebezpeční stegosauři. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!